Tak pro nás je to určitě ztráta. Neměli jsme dobrý vstup do utkání, neměli jsme dobrý pohyb, ale po první obdržené brance si myslím, že jsme se do toho zápasu vrátili a odskočili jsme na 2-1. A myslím si, že za stavu 2-1 byla klíčová pasáž utkání, kdy nejdřív nám nebyl uznaný gól a potom jsme ve druhé třetině z několika velmi dobrých šancí nedokázali odskočit na větší rozdíl než jedné branky a to nás potom potrestalo. Byli jsme nedůrazní v obranném pásmu, neuhlídali jsme první lineu a proto dneska bohužel odjíždíme bez bodu. Tak my jsme hodně spokojení se třema bodama. První třetina z naší strany byla velice špatná. Střelený gol nám spíš uškodil a soupeř nás jednoznačně přehrával, tam nás podržel Bouzí. Od druhé třetiny v kabině jsme si něco řekli a od druhé třetiny si myslím, že jsme se zlepšili. Zaslouženě jsme vyrovnali a ve třetí třetině to bylo o tom, kdo dá gól a nám se to podařilo. Na konci zápasu jsme 2 minuty parádně ubránili 6-4, takže musím klukům poděkovat za ty dvě třetiny, že odvedli velice obětavý výkon.